My vám moc děkujeme za celý den, že jste tady strávili s námi. Zbylo vás tu pár, tak my vyhlásíme soutěže, které se tady pro vás připravili pro naši partneři. Tak já bych pozvala Kubu, protože vyhlásíme jako první soutěž VEDOS. Tak, přihlásili nebo svůj tip na počet pozvaný do VEDOSu, napsali celkem 3 účastníci. A máme 4. A můžu vám říct, že třetina ze zúčastněných vítězí, jo? Takže, přesně v 18 hodin VEDOS provozoval 270 023 domén. A nejbližší typ byl 270 015 domén, který měl... Tak pojď, pak tě dostává. Dostaneš. Skvělou VEDOS tašku plnou VEDOS věcí. Aby toho nebylo, aby nebylo líto, tak ještě byl tam Kamil Pošlic, který měl jen o 2 domény méně. A dostal se mezi těmi. A pak tam byl Vojtěch Pšenák. Ten se úplně netrafil se svým typem. To nevadí, děkujeme za to. Ale děkujeme. Děkuji, Kubo. Tak, další soutěž, co tu máme, tak je od JCI. Pojďte sem, prosím. Já vám předám mikrofon a nějak si to řeknu. Jo. Tak já bych zaprvé chtěl poděkat všem, co se soutěže zúčastnili, ty, co u nás byli, povídali se s námi a všem, co na ten barkem přišli, samozřejmě. A připravili jsme si tady pro vás soutěž, která vlastně byla nějaký vlastně otázky. A hlavně jde o to, že my jsme mezinárodní organizace a aby se nám trošku přiblížili ten mezinárodní networking, tak jsme si pro vás připravili zahraniční pivo. Takže teďka bychom vylosovali jednoho výherce z těch správných odpovědí a ten vyhraje tady ten krásný soudek zahraničních piv. Takže já bych chtěl poprosit Janu tady dám k dispozici různé lístečky, které zamíchám, takže si jenom trošku běž mikrofon. Bylo by dobré upozornit, že networking je o sdílení, že jo? Tak. Svěrcem radí networkovat každý. Takže já rozhodně. Tu party můžeme rozjet už tady, jako. Takže. Prosím o vyhlášení. To nevypadlo krásně. Lalalem. Chvilka napětí. Vstupenku na příští barcamp, červnový barcamp, plzeňský business kotel, který bude v červnu a zároveň tady ty krásný piva, získává, dokonce odpověděl správně, Martin Ptáček. Je tady. Byl tu. To je technický pomocník. Martin Ptáček v zastoupení. Děkujeme. A ostatně chci vyřešit ten sharing. Díky, Heky. Tak my taky děkujeme zástupcům JCI. A ještě tam poslední soutěž, ta byla s čokoládovnou, vlastně s Mílou Lusků ze spoda. A je to o čokoládu velikosti A4. A já poprosím Verču, jestli by vylosovala jednoho výherce. Tak a výhercem je Daniel Dubravec. A Daniho ten se šel ubytovat na to. Taky nám, jo. Takže a jde na afterpark. Přijde. Ale jestli už něco zvedl, co to ale uvidí. Konda mu to přednáš. Já to vyfotím a dáme to na Twitter.
neukončil. Ale proč chodí neukončení? Máš jen neukončení, jo. Dobře, tak to je tak. A máme tady Janu Novákovou. Jana Novákovou. Jo. Tak jo, tak můžeme dál. Jo, já bych chtěla pozvat prosím všechny, kdo nám tady pomáhali s barcampem. Tak děkuju, takže děkuju celému týmu Veru, dobře jsme to dali. Potřebujeme přesunout nějaké stoly, možná pospírat pár drobností, něco přesunout, poklidit, když nám pomůžete, budeme moc, moc rádi. A stejně máte čas do těch autobusů, co byste tu dělali, tak... Tak jo, díky moc, na to party.